Ahoj, tak máme tady neděli, jede se Nürburgring, na který my jsme nevyrazili, ale aby nám to nebylo líto, tak jsme si vyrazili potrénovat. Celkem raketa lidí, jezdím já Bovrákem, Barry Lexusem, Adam vytáhl Miatu a ještě přijel Panda trošičku potrénovat, ten má nějaký ty začátky, takže se učí, což je docela dobrý. Máme docela příjemný odpoledne, nějaký betly, udělali jsme trošku trať, aby se dalo jezdit ve dvou, ve třech. Tak jsem Barry mu pomaloval kolo hezky na dveře, aby se neřeklo, a je to dobrý. Ty pojezdíme, aby nám nebylo líto, že jsme do toho Německa nejeli. With the